Na základní škole v Dolní Rožince, mimochodem ta sídlí za mnou na zámku, se žáci rozhodli, že zdokumentují jeden den v životě jejich školy. Ale nikoli v tímhle, ale tímhle. Tak já se jdu pozdravit s panem ředitelem a vy se zatím podívejte, jak se na to připravují. Tak musíme začít tím, že se teda rozdělíme, kdo bude co dělat. Začne to fotografickou skupinou, takže to bude Schmidt, Wendy, Barčo a Kristýno. Potom nástěnku tak budeš vytvářet Niky s Týnou a takovou jednu z nejtěžších prací budeš mít, Lukáši, ty. Budeš vytvářet web, na který dáš potom jak ty koláže, tak všechnu práci i ty nástěnky. Wendy, Barča a Kristýna vyráží nafotit důležité okamžiky ve škole. Ze všech pořízených fotografií vyberou ty nejlepší a nazdílí je přes Google disk s bílým dvěma týmům, které z nich připraví prezentaci na nástěnky a web. Základem úspěchu je přitom dobrá komunikace mezi oběma tábory, aby všichni věděli, co dělají ti druzí. Ta probíhá prostřednictvím Google chatu, kde se mimo jiné řeší, zda není potřeba ještě něco dofotit. Tak Slávko, já jsem teďka nechal holky, oni šli ještě fotit, ale já bych teďka potřeboval vidět, jak tenhle ten tým pracuje, jestli bys mě nemohl provést těmi skupinkami a říct mě teda, kdo co dělá, abychom věděli. No tak, já bych možná začal tamhle u kluku, protože u nich to vlastně začíná. Děvčata, co nafotili, tak jim všechno pošlou přes ten Google chat. Ano. Oni si fotky stáhnou, jdou do toho PicEdu a dají jim tam vlastně hezký tvar, barvu. Ano. A tady Miloš dělá koláž, tady Lukáš, tak ten tvoří web. No Aha. A na ten web potom dáme samozřejmě všechny ty koláže, co tady teďka vytváříme. Výborně, ale ještě před tím webem máte i kromě webu ještě i nástěnku. Ano, a na tu nástěnku, tak když jsou hoši hotoví, tak mě všechno pošlou na iPad přes ano. AirDrop. No a z toho já to potom posílám taky přes chat. Máme speciální skupinu s panem ředitelem na tisk. Ano. Tam mu to pošlu, on to pošle do tiskárny, do zborovny. Výborně. A já to tam jdu vyzvednout a děvčata to tady potom stříhají a připravují na nástěnku. My jsme to pojali tak, že jsme si říkali, jak vytvoříme něco, co bude hmatatelný, proto ty nástěnky vlastně na té chodbě, kde jsou teda ty aktuální fotky. A pak jsme si říkali, že by bylo fajn z toho vytvořit takovou tradici, kdyby jsme každý rok vlastně dokumentovali stejný den v té škole a měla by nám z toho vzniknout galerie fotek, ke které se budeme moc vracet a budeme si moc jako připomínat vlastně, co ten den se událo. A myslím, že to je i celkem dobrá značka pro školu, že ukáže, že takhle pravidelně se k nějakému projektu vrací a ukázat takhle jeden den v životě školy je celkem pěkná věc. Jo. Tak aby to mělo nějaký smysl, tak by to mělo být dlouhodobější, že jo? Nemělo by to být jako jenom teď, jako něco uděláme a potom hurá od toho. Takže v tomhle kontextu jsme k tomu přistoupili a doufám, že se nám to bude dařit v těch dalších letech nějak dál s tím pracovat. Zatímco se naše fotografky přesunuly do druhé budovy školy, kde dále dokumentují zajímavé aktivity, v té první, na zámku, se už usilovně pracuje na finální podobě prezentace jednoho dne v životě školy. A tohle je výsledek.